ostatní některý klubů Čech Česku to 40% v Praze. Téma pro reportér Půlídu Křesťanovou. Díky za to. Naslyšenou, hezký den. Radiožurnál. Každý den s vámi. I o prázdninách. Na narrativu, který je prostě potřeba říct, abychom si nějak rozuměli v tom, o co se nám tady děje. A v tom bonusu na Hero Hero se ponoříme konkrétněji mezi Valar. Protože my tady Valar hodně zmiňujeme, hodně naznačujeme. Na D2 na příjezdu do Brna směrem od Bratislavy. Zastavíte za sjezdem na Židlochovice skoro na 8. kilometru, zpoždění asi 3/4 hodiny až na D1.